moi sabo dni a denem se tím materiál jak a dejmám tak tak jeden. Kde můžu? Ne. Víte, je to tohle ta čtyřkolka, nevím jak vám, a mně přijde rychle, že tady vám můžu i ukázat, jak je to hodně rychle. A do ukázku, abyste viděli. No. Ne! Au. Nasedneme. Dobrý. Jedeme dál. Mlouvám se, že mi to moc nejde. Já většinou jezdím jinou cestou a teďka mi to dalo jinou cestu, tak jedu tou novou. A se to naučím taky i tu novou. Jo, ale vím, že se obou vlastně jezdí na dálnici. Nebo alespoň myslím. Ale tak na dálnici je to dobrý. Tam jich jede spousta za sebou, který já můžu rychle jet. Tak je dobrý. Tak. Ne. Aha, dobře. Tak. Jeden. A tu už jsme po mně na dálnici. Tu máme takhle. Jo, já už vím, proč tu máme tři pruhy. Protože tady je odbočka, kterou mám já jet. Jen tak, tak jsem to zachránil. Už se mi několikrát stalo, že jsem to, že jsem měl dál po té dálnici a pak jsem se musel vrátit proti směru. No a tady to vezmu půjdeme a za chvíli tam budem. Tak. Jo, jinak, čtyřkolka není vůbec v studenku. Pak už jsem zmáčkl buj, což je anglicky, což je v překladu česky koupit. No už to bylo, no. Někdo nám volá. Ne, nezajímáš nás. Tak jeden. Tudy mám můžem.
Tak, dobrý, my pojedeme. Je, nepojedeme. Samozřejmě tudy má, takže vracet se na teďka proti směru. Jenom ten kousíček se mi fakt tam. Jo, vidíte moji továrničku, no. Jinak kdyby vás zajímalo, co dělám, já jsem si vybral falešní peníze. Tady ji zaparkujem. Musíme pomalu jako boss, jako šéf. Jo, jo, dobrý den, dobrý den. Tak co? Už nebude mít materiál, bude muset dovíst. A teď jsme v červeném, ale dělaj. Tak. Nám to nebude. Ještě si na ně koukneme. No, no, tady je zase to jediný, takže ženu makro mají půlky jednoho vozíku. Já to jdu teda přijmout a snad nám jde třeba. Nebudeme je kupovat, teď máme víc adventure. Are you sure of steel supplies for you? Tak. Máme. Jako vážně. Mač ty školka. Aha. No, jestli se to ukázalo i všem ostatním, tak nevím, jak to zvládnu takhle sám. Já už jsem to s kámošem dělal, ale po ty resupli jsme to stihli jen tak, tak. Proč tu není auto? Proč nikoho slyším, nevím, ale jdem si prostě, nebo zkusíme. Tady, proč jsem zrovna tady? Tohle nebude tomu přijde lepší. Beru, díky. Jeden. Jeden. Tak to není na čas. Já jsem něco včera s tím kámošem udělal. Jenom koukni na mapu, tak to je. Cože? No tak to nevím, jestli to zvládnu až tam, aby mě nikdo netrefil. Ale pokusíme se to. Kdybychom našli nějaký rychlejší auto, vůbec bych se nezlobil. Ale jsem rád alespoň, že máme tohle. Lepší než nic. Tak. Tak.
Jo. Jedno. Jo. Tam se kolem nás mihlo rychlejší auto. Já myslím, že je to nějaký lepší. I tak ho bran. Proč? Dobře, jeden. No, tam se to přišlo víc pevnější, ale tohle je rychlejší. Já stejně kvedu tu dodávku, podle mě. Nebo jestli nebudu muset ukrát to mat, jako ty jiný dodávce, která tam zrovna odpočívá. Když jo, tak jsem si vybral docela podle mě i dobrý auto. Takže rychlý bude potřeba taky. Jiná cesta, berem. Sice dřívější, ale dobrý. No, zrovna jsem chtěl říct nice. Hele, už to budem. Parkuju to tady. Protože já bych se myslím, to nezadlupilo. To mám mít jako kde to je? Je tu úplně důležit tady, ale to je jiný, to bude tam. Ne, já jsem jí položil do kustě. Ne. No, výborně. Aha. Tady. Ne. Tady je ta sticky bomba. Myslím, že já už jsem ji uklátval. Nechám se zabít a uděláme to od znova. Zemřeli jsme, nikdo mi to sebral, ale za to dobrý, protože to budeme dělat. Takže já to potřebuji nějak zrušit. Co? To mě jako furt jdou. Hmm.
to není rychlý jako tam. To bude prostě těžké, to musím udělat s kámošem. No. Tak teď vyjedeme na závěr streamu do vody. Au. Jo, já bych to tady prozatím ukončil, ještě se jdu kouknout. Nemám. A prozatím čau.